Dobré ráno. My už jsme na naší 350-kilometrové cestě do Simpsonovy pouště, ale když jsme se ráno probudili a už jsme nastupovali do auta, tak jsme zjistili velice nepříjemnou věc. A to, že jsme měli rozbité okno. Nejdřív jsme se lekli, že nám zmizely všechny fotografické pomůcky a všechno ostatní, co jsme v autě měli, ale naštěstí bylo vše nedotčeno, akorát jsme měli po celém autě střepy. Takže po dlouhé době, po dlouhém řešení jsme nakonec dorazili do nějakého servisu, který se specializuje právě na výměnu skel. A nakonec po asi 2 hodinách nám toto sklo vyměnili. Ale přitom nám řekli, že toto se děje velmi často, neboť nějaké takové aboriginální děti mají zábavu z toho, že házejí nějaké kameny do oken a rozbíjejí takto okna mnoho aut. Už i v tom servisu měli nějak třeba 20 aut různých, spoustu rozbitých oken a tak dále, takže je to tady asi opravdu časté. No ale hlavní je, že nyní už je všechno v pořádku a my jsme na naší cestě do Simpsonovy pouště. Takže pokračujeme dále. Tak pořád pokračujeme po této písečné cestě. No a teď jsme se tady zastavili u takové nějaké věže, na kterou se tady po tomto žebříku pokusím vylézt. Takže uvidíme, jak to půjde.
právě vyjíždíme do Jižní Austrálie. Byla to velice náročná cesta, vyjeli jsme asi o 11:30, teď máme 6 hodin a z 350 kilometrů, která tato cesta má, jsme asi 10 kilometrů jeli po asfaltové cestě a zbytek jsme jeli po takových písčitých cestách, kde to tak velmi drncalo, byly tam nějaké kameny a tak dále, takže jsme museli jet vcelku pomalu. No a my se už blížíme do samotné Simpsonovy pouště, právě jsme zároveň s tím, že jsme vkročili do Jižní Austrálie, jsme také vstoupili do Národního parku Widgera, ve kterém se Simpsonova poušť nachází. A nyní nám už zbývá opravdu jenom kousek, aby jsme se dostali ke krajům Simpsonovy pouště. A i když jsme vlastně skoro celý tento den strávili v autě, tak už jenom tato cesta byla naprosto neuvěřitelná, neboť jsme projeli tolika různými typy krajiny. Jednak to byla úplná poušť a potom tady jsme před nějakou dobou vstoupili do úplně jiného typu krajiny, že byl nekonečný výhled na všechny strany, nekonečná pláň a zároveň to zpestřili mraky a západ slunce. My už nyní jdeme urazit posledních pár kilometrů a dorazíme na místo. Já se pro dnešek s vámi loučím a uvidíme se zítra už v Simpsonově poušti. Tak zatím dobrou noc.